Lidi, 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 ještě poslouchejte před tím letním videem. Pár záběrů, které jsem natáčel, tak víte, že občas tam, že nevíte, protože to vidíte před začátkem videa, no. Prostě pár částí tam je minutnutý zvuk, protože občas tam byli na to, samozřejmě jsme na hokeji, tak tam jsou nadávky, občas na rozhodčí a takové různé věci. Takže proto tam nějaké části třeba byly bez zvuku, ale byla tam jenom chvilička, takže se nemáte čeho bát. A jinak, pokud si myslíte, že jsem třeba tady z Ostravy nebo z Brna, tak nejsem. Já jsem šel jenom podpořit Vítkovice, protože vím, že mají 70. výročí a proto jsem je šel podpořit. Možná potom ve videích slyšíte, že jsem jim fandil. Ano, fandil jsem jim, protože jsem jim chtěl popřát všechno nejlepší k 70. výročí. No a zbytek se dozvíte v dnešním videu. Přivítejte delegáty! Tým Harlem Vítkovice!
Skončil nám první třetina utkání 56. kola tým společného ligy. Po 20 minutách prohrávají hokej z Hradce Vítkovice. Dnes na Bratisku. Thank you.
srandu! Jsi střelený? Tak je on úplně na palicu, nebo co? Jsi normální? Halo? Tak je on normální? Je on normální ten... No tak to snad nemyslím. Tak to snad nemyslíš vážně. Asistence hráč číslo 12 Petr Fridry a číslo 46 Roman Polák.